dalšího Brawl Stars videjka. Dneska máme v shopu nevídanou věc, máme tady 300 coin, máme tady Season Trophy Box a nové skiny. Možná si nějaký koupíme, ale jen dřív si zahrajeme za brawlera, který se jmenuje El Primo. Zahrajeme si za El Prima, dáme si za něj jednu hru a pak si jdeme otevřít tenhle celý opening. Jinak dejte 3 lajky pro to, abych mohl dát plus na Dynamika a jdeme do první hry. Jinak dejte lidi like s odběrem pro každodenní Brawl Stars tvorbu, protože snažím se a lidi hlavně já mám jednu věc, já mám novýho editora, takže dejte like s odběrem určitě, protože si to fakt zaslouží, jo. A on hlavně on hlavně je tak dobrý, že je prostě to best youtuber, brácho, a on prostě ví, co dělá. Jo. Máme tady Edgara. No. A já zemřu. Protože jsem úplný hlupa. Takže dáme si ještě jednu hru do plusu aspoň. Vidíte, že už začíná mít tak trošku takový nervíky, protože El Primo je dobrý, mám na něm 800 pohárků a je to už něco, kde už začínají být docela hodně dobří lidi. Když na mě skočí třeba Edgar v pohodě, dám gadgetu, ale potřebuji mít hlavně ultinu, protože to je základ. A jak jsem říkal ještě k editorovi, dejte like, že mám editora a ty videjka budou vycházet každý 2 dny, jo. Abyste věděli, protože mám školu a on má taky školu, takže potřebujeme natáčet prostě spolu co nejlíp. A tady ten týpek nevím, co teď dělá úplně. To teď celý zapálí, jo. Tak tady můžu počkat, protože kam tak hořím, no a tak já hořím. No a co jako? Takže ty videjka budou vycházet 2 až 3 dny, jenom abyste věděli, jo. Tam si gadgetu, když tady někdo bude. Edgar. A ten Edgar tady dostal, což je dobrý. Takže já bych potřeboval ho zabít. Právě s tou... A já tady musím skočit, já se... Ne. A bohužel zemřu, ale 3. místo, dobrý. Máme v plusu a teď jdeme na opening, takže se uvidíme opět v shopu. Let's go, jsme tady, takže si jdeme vyzvednout tady tu poslední Brawl arénu 300 coinů. Jinak ten pin už jsem párkrát zkoušel, je dobrý. A teď lidi, tady to je strašně drahý, ale je to hodně dobrý. Kdo chce, kdo nemá Finksy, nebo ten skin si určitě kupujte. A teď, co chcete? Já bych řekl, že si první můžeme zkusit tady ten Dynamite skin, protože mě fakt zajímá. Napište mi, kolik umíte Dyna Jump skillu, jo? Já jako umím 2, jo? Já umím Boom a 2, jo? Jako, nevím, jako jestli něco jako víc, jo? Ale jako, já jsem úplně nubák. Vidím, že to je dobrý čaroděják, tenhle ten Dynamite. Zkusíme 3 Dynamite Jumpy, já tady zničím tuhle zeď, protože prostě chci. Takže zničím. A můžu to tady zkusit. A to se zničit nedá, GG. No, jdeme teda zkusit i Dynamite Jumpy. No, to musím hodit asi všechny 3. No. Je to takový složitější, no. No to je jedno, jdeme ještě 1, 2. Vůbec se mi to nedaří, lidi. Ale vůbec, jako. Ne. Lidi, napište mi skálně dolů k komentářů, kolik umíte Dyna Jumpu. Takže tento Dynamite skin je mega dobrý, já se ho možná koupím. Takže já si ho jdu koupit. Je to
Firecar Wizard Mike, takže jdeme se koupit. Máme teda nový skin na Dynamika. Dám si rovnou Equip Now. Tady ty skiny jsou takový v medu. Tenhle nepadá úplně nejšpatnější, ale lidi, teď si jdeme otevřít tenhle Season Trophy Box. Dejte like, subscribe pro každou Brawl Stars tvorbu a jdeme na to. Máme tady 12 odměn, 3 gemy, no, zatím máme něco úplně blbýho. A už nám to tady bliká, máme skin na B. Víte, co je vtipný, že já B vůbec nehraju, takže... Ale aspoň dobrý, máme aspoň jeden skin, kdo hraje za B, tak se moc omlouvám, ale já prostě B vůbec nemám rád, protože je taková nic moc, jo. A mám tady tyhle ty 3 skiny. A někdy si uděláme určitě tady taky takovej pušík na Chucka, takže si na něj koupím i tenhle. Máme teda takhle. Děkuji, že jste si dokoukali až do konce a u dalšího Brawl Stars videa se mějte. Čus.